Hello guys, tady Wilder Fox. Dneska vás vítám u dalšího videa. Zase typicky po, nevím, zhruba měsíci. A jsme tady zpátky u Rainbow Friends 2. Ano, možná si někdo, jenom fakt někdo z vás, pamatuje na to, že jsem říkal slíbit, že další video, který tady na tom kanále bude určitě z Rainbow Friends. Že přijal dráty z neznámého důvodu a jdeme hledat nějaký bater. Ne, to jsou zase ty světla. Takže asi tak. Ale jako dneska máme jiný skin, jo. Teďka se jako prostě nedivte, protože já si ho už ho mám takhle další dobu z neznámých důvodů. Prostě dal jsem ho takhle na Halloween, jo, takže bez otázek a prostě čum to na video a dej tam třeba like, jo, jo, to bude víc prospěšný. OK, tak doufám, že tady nikdo nebude. OK, tady je tohle, zatím nic není. Já se omlouvám, pokud to bude nějaký zasekaný, takže doufám, že nebude, jako na tom videu. Ale já mám teďka i větší velikost a tak, takže se pohybuju, nebo připadá mi to, že se pohybuju pomaleji. OK, tohle není good. Ale tak jako dobrý, no. Dobrý, tak zase o 1 nebo 2 míň. No, koukám, že ty lidi už to aspoň trošičku víc to zapálili, takže je tam už víc baterek, žárovek. Počkat. Tohle asi nepůjde podlézt. A nevím, proč jsem to chtěl zkoušet. OK, tak to máme hotový. Tohle už všichni známe, to vyhoutuju, že to skipneme. Tak víme, tohle samozřejmě nejsou žárovky na pomoc, spíš to mám to tady udělat to. Teďka jdeme hledat tady, vypadá to jako hasičáky, upřímně. Tady nic není, bohužel. OK, tak se čekneme jinde. OK. To je blbý. Kolik nás tady je? Už málo. Pane bože, tohle se fakt může stát jenom nám. Jako já nejsem zrovna moc komunikativní člověk, abych tady ty videa prostě dělal víc zábavný, takže mi do komentářů, když tak můžete napsat, co vás tady na těch videách baví a co zároveň ne a co bych mohl zlepšit. A já to samozřejmě moc budu cenit, takže děkuji. Počkat. OK, to byly ty ruce, pokud se nepletu. Takže já teďka půjdu tady na ten kámen. OK. Tak teďka půjdu tady. No, tohle taky není zrovna nejlepší. Nechtěl bys jít po někom jiným? Teď už se asi nedostanu pryč. No konečně, Eureka, děkuju. Že ti to trvalo, pane bože. Když jsi si uvědomil, že prostě na mě nebudeš hrabat. OK, takže já mám ten poslední plyn. Když já tam vlezu, já nevím kam, kde on se spawne. OK,
Tak, a jdu. Tady. Jdu tam dát ten poslední plyn. OK. No dobrý, ty jsi mě tady taky dost chyběl, kamaráde. Pravda je, že jsi mi tady nechyběl vůbec. Kde je ten modré? Vole. Dobrý, tak oni tam dali jiný. Tohle to všechno bylo zbytečný, dámy a pánové. Skipněte to, prosím. OK, teďka jdeme hledat teda ty utálející se žlutý věci. A pokud se nepletu, tak nám sem přibyl ten terkysový, nebo sem přibyde až po... Jo, počkej, já ho mám celou dobu. Tady toho žlutýho týpeček ho totiž asi upustil, nevím. Takže, OK, 10 jich máme najít. 3 z toho máme. Tady máme pana zelenýho, který mě nevidí. Protože pan zelený nikdy nevidí. A to je přece plus. OK, nikdy jsem nepochopil, ale proč jsou tady teda ty dráhy, jako. Dobrý, tak já jsem se skrčil. Já jsem zvyklý na to, že tady prostě je jump, ale ono je tady to skrčení. Takže jdeme zase hledat typicky. OK, máme tady nějaký měsíc. OK, tak pojď za mnou, pojď za mnou. Jo, dej za mnou. Tak to seš kámoš. Jestli teďka... OK. Tak, jako tam jsem tě zrovna nepotřeboval. Protože mám takový pocit, že tudy někde já potřebuji projít. OK, máme teda 7 z 10. Což vypadá celkem v pohodě zatím. Tady asi, nebo jako můžu to zkusit. Ale pochybuji o tom, že sem by to asi zalítlo. Předpokládám, že asi ne. OK, už zbývají jenom 2, ty malý pišiškvorové. OK, takže 8 z 10 máme. Jdeme hledat někam jinam. Můžu si tu lanovku. Ale jestli tam bude jeden z těch... já už ani nevím, jak jim mám nadávat. Aha, OK, tak dobrý. Vyvoutujem zase skip. No vidíš, že to jde. A umí spolupracovat. No super, takže FF2, pokud se nepletu, už není, takže jsme na to jenom 3. Takže my tady jdeme 3 hledat mouky. Jenom my 3. Pro jistotu tady v těch chodbách, kde nejvíc chodí ty potvory, budu pohybovat takhle radši. Tady tady toho modrýho velkýho lekl, protože víš, tak zeleňáči, ty nepůjdeš nahoru, že ne? Tím pádem můžeš jít dolů. Dobrý, tak já prý půjdu tudy. Tyhle mám potvora. Fakt lepší nadávky já neznám. Jako prostě se mi dneska mluvit nechce zrovna. Takže asi tak. No dobrý, tak jsme na to 2. A jestli ten poslední umře, tak já bych fakt s radostí ty pytle, no co to je, našel, ale jako dokud mi tady nedáte takový ty rady vaše, tak pochybuju o tom, že já něco najdu, jako.
To je jako, já nevím, jestli já jsem slepej, anebo tady prostě fakt nic není. No super, tamhle byl pan Modrý. To taky není zrovna příjemná informace pro mě. Pro nikoho z nás, si myslím. Oh, to je cukr. Jak to, že na něj nikdo nenarazil? Čekat, můžu si to zvětšit? Jo. Tak tady máme cukr, který dáme sem. Takže máme 609, super. Tamhle jde blue, který zabočuje úplně jinam. Takže dobrý. Takový tady nevím, jestli najdu cukr, ale můžu teda ty káry teda zkusit asi možná. Uvidíme, jsme teda na to jenom dva. Myslím si, že ten, který tady se mnou je prostě takový ten typický kemper, který nic nedělá. OK. Tak jsme se to teda objeli a koukám, že byli jsme z toho úplně na nic a zbytečně. No, super. Kámo, a ten týpeček, co dělá? Aha, on nic nedělá, on to vzdal. Já jsem na to doopravdy sám. Aha, tak to je taky dobrý k zjištění. Nebože, pane bože. Tak, jakou stranou ty na mě jdeš, kamaráde? OK, takže tady je cukr, tam je cukr. A tam je cukr. Tady je cukr. Nic nevidíš. Tam je cukr a tam je cukr. OK, a tam byl ještě třetí cukr, pokud se nepletu. Byl někde tamhle. Pro ně musím dojít. Tak daleko, pane bože. Počkej, tady to doufám bude nějaká zkratka, jako která mě k tomu přiblíží víc. OK, přibližu. To bych jsem tady nechtěl. Kurně, blbý pták. Proč ten cukr? Tak, ty mě necháš vyjít a já si vezmu ten cukr. No vidíte, jak umíte spolupracovat. To je hned lepší, ne? Tak, já si to sám skipnu. Ne, totiž lepší. OK, dámy a pánové, konečně je to tady. Pravděpodobně jsem to v podstatě dohrál sám, takže to je hodně dobrý. A doufám, že se mi zase nevypne natáčení, což se mi minule stalo jednou. A nebyl to zrovna příjemný pocit pro mě. OK, takže tohle znám. To už jsem to. Není to zase tak těžký. Tady, all right everybody. Jo, na 100% jsme tady všichni. Určitě všichni neumřeli. A vůbec jsem tady dnes byl jenom já, jo? Správně, kamaráde. Takže my se tady za chvilku rozjedeme. 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojedeme. Tohle, pokud se nepletu, tak týpeček nám teďka jenom řekne, že je to nějaká zkušební to. No nic, tady nemusíme nějak zatáčet, ale potom tady budou takové jako dvě odbočky, jo. Ok, takže teďka musíme tady. Jakož tam bychom spadli do vody, logicky. OK. OK, takže mám si prostě dát pozor,
aby jsme věděli, kam budeme jako zatáčet. Protože jinak to s náma nedopadne dobře. Tady to video jinak už má teďka 20 minut, jenomže já to sestříhám. Takže mám prostě pronásledovat tenhle mozík. Takhle oni mi to popsali. Teďka pojedeme nějakou dobu v temnotě. OK, tak. A pokud se nepozději, za chvilku se to rozjede a bude to, kámo, fičet jako flash. Jako tohle je dost pomalý. Hele, Dort. OK, já nevím, jako jestli jsem se měl teďka vyhnout a mě to nehytlo. A tak pro jistotu jsem to udělal. Možná jsem udělal dobře, Bůh ví. Tak, a jako to mi to tady nějak stěžujou, nebo? Ty Dort... Jej! Čau. Tak nic, čau. Musím dát pozor. OK. Pronásleduju. Bum. OK. Pronásleduju vozík. Plný těch balonků, který jsme, nebo těch kuliček který žijou. Tak. Jo, láva. Turn back. A to mám asi udělat jak? Ježíš. Jako, uděláme to něco. A já nemůžu dozadu, kámo. To je cool výhled. Kdybych mohl hned si to udělat jako screenshot tady. Na náhledě. Se mi nepodaří. Moc hard. Pohyblivý obrázek by z toho byl. OK, takže ty... Tady jdeme. Vždycky tak close si prostě připadáš, jako kdyby tě měli chytit, ale oni tě prostě nemůžou chytit, protože jinak by to nebylo fér. Zajímá mě, jako jestli kdybych do nich narazil, tak jestli by mi to udělalo ten jejich jumpscare, nebo jako bych prostě, by mi to napsal nějaký game over. Počkej, thanks for visiting. Jo, no, počkej, tam já nemůžu, kamaráde, já půjdu, jo, počkej, to mi si pamatuju. Jsi mě chtěl nahánět. Dobře, tragický příběh. Exit, pusť mě ven. A teď šuntek spadne. No, pomáhat ti nebudu, kamaráde. Takže, my zdráme. Úplně sami, protože ostatní nebyli schopni to dohrát. A jestli pokazím tady tu naháničku, tak fakt nepočítejte s tím, že to budu natáčet znova. OK, doufám, že jdu správně. Si nepamatuju, že by to bylo takovýhle. Jo, dobrý. A dámy a pánové, tady končí náš příběh, kdy jsme to jedinými dohráli. A nikdo jiný kromě nás. Takže dneska se nám to doopravdy povedlo dokončit chapter 2. Takže guys, doufám, že jste si toto video užili. A nashledanou příště. Boom.